Ne, neklouže, kecám. Já na vás vůbec nevidím. Už teda to trošku. To je jedno, oni vidí vás. Dobře. Vážená, vážený pane ministře, excelence, vážený dámy a pánové, milý Martine, děkuju vám, že jste přišli v tak hojném počtu, ačkoliv to počasí není úplně ideální na zahájení báječného festivalu Signál. Je mi to obzvlášť velkou ctí, protože Praha doslova do písmena se ukáže a bude prezentovat ty následující 3 dny úplně v novém světle. Děkuju opravdu všem umělcům, domácím i zahraničním, děkuju všem organizátorům a především děkuju Martinovi Poštovi, že si to vymyslel. Protože Signál Festival se stává integrální součástí podzimního programu pražského a doufám, že jim dlouho zostane. Nazdar. A vám, jsou moje děti. A vám děkuju, že máte tak velký zájem a přeji vám krásný zážitek ty další 4 dny, doufám s lepším počasím a slovy Wolfganga Goetheho, Praze více světla, doslova a do písmena, potřebuje to. Děkuju. Děkujeme. Adriana Krnáčová, primátorka hlavního města Prahy. Nyní... Pardon, omlouvám se, jsem se rozdivočil taky. Pozvu na pódium ministra kultury Daniela Hermana. Pane ministře, zdravím vás, zdravím. Pojďte nám něco povědět. Dobrý večer, přátelé. Já jsem velmi rád, že vidím tolik lidí, kteří se nebojí světla. A chtěl bych poděkovat Signálu za to, že vysílá signál, že světlo je dobré a zahání tmu. A uvidíme ty známé siluety v novém světle. A možná je to docela zajímavá nabídka pro nás, abychom to světlo také pustili do sebe a nesli ho všude tam, kde v těch všedních dnech jsme. Takže ať žije světlo, které je silnější než tma. Děkuju. To jste řekl krásně, pane ministře. Budíš světlo. A nyní mi dovolte, abych na pódiu pozval velvyslance USA v České republice, pana Andrewa Shapiro a jeho tlumočníka. Hello, sir. Děkuju, dobrý večer. I am so happy that the United States Embassy is able to support this wonderful event again this year. Děkuji a dobrý večer. Mám velikánskou radost z toho, že americká ambasáda znovu může podporovat tenhle skvělý festival. This is a celebration of art, of light, of freedom and of innovation. Tohle je totiž oslava umění, je to oslava inovací, je to oslava svobody. And in the year that I have been in this country, I have traveled around and I have seen that spirit of energy, of innovation, of culture. And so it's extremely exciting for me to be here to turn the lights on for the 5th Signal Festival this year. A za ten rok, který jsem zatím strávil v České republice, jsem viděl, že ta atmosféra inovací, atmosféra hladu po kultuře tady opravdu je patrná. A já mám velikou radost, že tu dnes můžu být při zahájení 5. signálu. Congratulations to Martin, congratulations to the city of Prague and thank you very much. Gratulace Martinovi, gratulace Praze a díky moc vám všem. Thank you, sir. Díky panu velvyslanci, je toto druhé nejbezpečnější místo. Vlastně ne, první nejbezpečnější místo v Praze. Já bych nyní na pódium pozval Janet Eckelman, autorku instalace s názvem 1,26. To je tamhle to, co není vidět. Hello. Would you please tell us something about what we are about to gonna see? Teď jsem jenom něco řekl anglicky. Above you is a form that is my response to the interconnectedness of nations. Nad vámi je to, co jsem vytvořila, je to má odpověď na propojenost národů. I was first asked by the biennial to create a form that represented this and I was completely stumped. Poprvé jsem byla požádána, abych splnila odpověď na tohle zadání a musím říct, že mě to úplně zaskočilo. Nevěděla jsem, co mám dělat. And at that time there was an earthquake and a tsunami, and I saw how a physical event in one part of the world
rippled across the entire planet. Ale tenkrát právě to byla doba, kdy v Chile bylo velké zemětřesení a vlna tsunami. A já jsem si tenkrát uvědomila, jak přírodní událost na jednom kousku světa může ovlivnit celou planetu. And then I read that this event changed the rotation of the earth, shortening the day. A potom jsem se dočetla, že tahle přírodní událost vlastně zpomalila rychlost, kterou se otáčí Země, a tím pádem vlastně zpomalila den. By 1.26 microseconds. O 1,26 setin mikrosekundy. Here in Prague I was watching the astronomical clock, and when that skeleton rings the time, it reminds me that time is something we can't escape. A když, vždycky, když jsem tady v Praze, tak se jdu samozřejmě podívat na orloj a tam vždycky vidím smrtku, jak odbíjí ten čas a říkám si, že čas je něco, co neumíme zastavit, čemu neumíme uniknout. But this artwork is about that escape, that change of the day and time for all of us. Ale tahle socha je právě o tom, že uniknout můžeme, o tom, jak se čas pro nás, pro všechny a jeho vnímání může změnit. So in that spirit, I share it with you. About our interconnectedness with one another. Takže s tím bych tuto sochu chtěla s vámi začít sdílet, chtěla bych se s vámi o ní podělit, o to, jak jsme všichni vzájemně propojení. Okay. Thank you. Tak teď víte, co to je. A já myslím, že je na čase zahájit festival. Prosím vás. Díky. Prosím vás, pojďme to udělat společně, odpočítáme to. 3, 2, 1, teď. Teď ještě ne. Já poprosím, Martine, uchop jednu stranu kabelu. Pojďte, everybody, hold it, you will connect it, and that's how to zapnem, jo? Prosím vás, it is wet, je to mokré. Doufám, že máte gumové podrážky. Takže, pan velvyslanec tu má ochranku, to je v pohodě. Počkej, ještě ne! 3, 2, teď! A tímto považujeme Signál Festival za zahájený! Gratulujeme a užijte si 4 dny plného světla, krásného počasí, teplého svařáku a pamatujte si, že není špatné počasí, jenom špatné oblečení. Děkujeme, mějte krásný 4 dny a pamatujte si, že existuje. Děkujeme vám, pane ministře, děkujeme tobě, Janet, thank you very much, your excellency, děkujeme paní primátorko, děkujeme, Martine, je to skvělý nápad, opravdu, skvělý nápad, děkujeme vám, že jste přišli, že jste se hodně oblíkli, že jste neblokovali návštěvníky Rudolfína a že si budete prohlídnout další instalaci na Klárov, na Staromák. Prosím vás, letos je novinka, festival má normálně cestu zorganizovanou, jednosměrnou trasu, na které můžete navštívit 21 skvělých světelných instalací. Díky, čau! Děkuji, můžete si to.